Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Tak jako vždy i dnes od 20. hodiny a 15. minuty bude pro vás připraven studiový telefon na čísle 608 065 958. SMSky samozřejmě můžete posílat po celou dobu našeho pořadu, telefonáty tedy až od té 20. hodiny a 15. minuty. No a já na druhém konci již zdravím a vítám mého milého, já už můžu v podstatě říct i kolegu Jirku Froňka. Jirko, slyšíme se? Ahoj, slyšíme. Tak výborně, takže Jirka je napříjmu a pustíme se hned do dnešních připravených témat. Já jsem během dnešní přípravy, dnešního pořadu, narazil na velice, řekněme, takovou zajímavou zprávu. Ta zpráva se týká naší české eurokomisařky, paní Jourové, no a samozřejmě ve spojitosti s Ursulou von der Leyen. A na mě tato zpráva působí tak, jako kdyby paní Jourová kryla obrovský skandál Ursuly von der Leyen. Tak pojďme se na to podívat. Po dohodě dodávek vakcín za miliardy dolarů totižto záhadným způsobem zmizely SMSky von der Leyen s šéfem Pfizeru. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen osobně vyjednala zakázky na očkovací vakcíny za miliardy eur. Nyní odpovídající SMSky jednoduše zmizely. Zmizely SMS zprávy, které mohly osvětlit osobní jednání předsedkyně komise Evropské unie Ursuly von der Leyen a šéfa farmaceutické společnosti Pfizer Alberta Bourly o miliardových objednávkách vakcín. A já jen připomenu, že Albert Bourla se objevil i na letošním summitu Světového ekonomického fóra. No a vyplývá to z reakce komisařky, a nyní poslouchejte, vyplývá to z reakce komisařky pro transparentnost Věry Jourové na obvinění ombudsmanky Evropské unie Emily O'Reillyové, jak uvedl německý mainstreamový deník Berliner Zeitung. Dokument, který neobsahuje žádné důležité informace v uvozovkách, je v uvozovkách také krátkodobý a v uvozovkách není v kompetenci instituce, jak vysvětlila paní Jourová. Takové krátkodobé pomíjivé dokumenty by ani nebyly archivovány. Hledání SMS nevedlo k žádným výsledkům. Tolik naše česká EU komisařka paní Věra Jourová. Von der Leyen vyjednávala s Bourlou prostřednictvím textových zpráv o dodání a nyní pozor, 1,8 miliardy dávek vakcíny. New York Times o tom poprvé informovali v dubnu 2021. Cena za ampuly vakcíny se pohybovala mezi 15,50 a 19,50 eur. Takže si může každý posluchač 15,50 a nebo 19,50 vynásobit 1,8 miliardkrát a dostane pěknou sumičku. Dohoda tedy měla hodnotu více než 30 miliard eur. Není to poprvé, co von der Leyen upoutala pozornost energickým mazáním dat. S mazáním dat
se jí také podařilo odvrátit velký skandál konzultantů v době, kdy byla německou ministryní obrany. No a krátce poté byla zvolena předsedkyní Evropské komise. Tak, to je taková zajímavá zpráva z Bruselu. Jirko, co na ní říkáš? No, zajímavá zpráva stejně od nás, že jo? Kde teda lítá korupční skandál napříč vlastně poslaneckou sněmovnou a v podstatě tam taky jako někteří politici, vy třeba pan Rakušan, tak absolutně odmítá nést jakoukoliv zodpovědnost, jo, vždycky, když je třeba problém na druhý straně, tak to by řešili okamžitě, všichni by vyhazovali a tohleto, ale jakmile mají problém mezi sebou, tak najednou už jako ty zásady poněkud jako opadají, jo, a tohle je v podstatě jakoby to samý, jo, prostě tady zase ruka ruku myje, jo, vzájemně se kryjou, a ne jako vrána v ráně oči nevyklové, jo, mm-hmm. to prostě tak je, no. No, je to opravdu, a jak se říká, i ruka ruku myje. Jirko, co jsi pro naše posluchače na dnešek připravil ty? No, já jsem si připravil jenom tak jakoby shrnutí, tak rozhodně posluchači zaznamenali, že vláda Borise Johnsona se v podstatě jakoby zhroutila, protože britský premiér se celé měsíce vykrucoval z jednoho skandálu za druhým. Jo, a nyní nenávratně odmítnut i svými vlastními poslanci pochopil, že jeho premiérství skončilo. Požádal přesto, aby zůstal až do podzimu, ale podle mě by měl jít okamžitě. V podstatě Johnsona srazila na kolena jeho vlastní nepoctivost, takže někteří mohou dojít k závěru, že pouhá změna vedení by stačila k tomu, aby se Británie vrátila do kurzu. Ačkoliv otisky prstů Johnsona jsou všude kolem dnešního nepořádku, popravdě problémy sahají hlouběji. Pokud vládnoucí konzervativní strana nesebere odvahu, mnohé sociální a ekonomické potíže Británie se budou jen zhoršovat. Jo, a to je takový jakoby vyvrcholení toho našeho předchozího vysílání, kdy jsme hodnotili i Anglii v rámci její energetické soběstačnosti a jakým způsobem teda řeší vůbec tu krizi, a vidíme, že prostě Británie se topí, jo, a řekl bych, že prostě jsou na tom daleko hůř ještě možná než my, protože to není problém jenom Borise Johnsona, jo, ta energetická krize, to je v podstatě jakoby desítky let táhnoucí se proces a pro některý zdá se, nebo vypadá to tak, že už jsme jakoby na konci tohodle nějakého táhnoucího se procesu, kdy se to zametalo všechno pod koberec a přehlíželo, ale teď už všechno to v podstatě je tak neudržitelný, že to vyplouvá na povrch, jo, a to by se dalo srovnat i s naší vládou, protože je vidět, že vlastně jejich jako nejenom skandály, ale i problémy, jo, vysloveně hlouposti, který nasekala jak ta předchozí, tak tahle současná vláda, tak je vidět, že to prostě vyplouvá všechno na povrch a začíná se to hroutit jako domeček z karet. Takže je jen otázka času, kdy prostě dojde do nějakého bodu, kdy opravdu prostě ten, řekněme, systém, jo, bude už tak křehký, že se může zhroutit, jo, což je velký problém, protože dneska, jak jsme zaregistrovali taky, tak byl zavražděn ten japonský premiér, nejdéle sloužící premiér. Bývalý. Jo, jo, a já si myslím, že takhle by se teda problémy řešit neměly, jo, že by nikdo nikoho měl jakoby vraždit, ale na druhou stranu jsem pro cestu tu, že bychom měli my pomocí voleb nějakým způsobem je všechny vyházet. Určitě ne se zbraněma, určitě ne násilně, jo, je to prostě hloupost, která bohužel nic úplně neřeší.
ale chci poukázat na to, jak je prostě křehkej ten systém a může se stát v podstatě cokoliv, protože lidé mají nervy jenom jedny, jo, a prostě jo, je to prostě problém, jo, je to prostě vyvrcholení nějaký jakoby etapy, která se děje kolem nás, no. Tak, je to tak a samozřejmě my vidíme a i cítíme, že v podstatě celý tenhle ten jakože globální svět s tou globální politikou, tak je veden zejména a hlavně korupcí. Ta korupce je naprosto všudy přítomná. My se teďkon vrhneme, Jirko, jestli k tomu ještě něco máš, k tomu tvýmu příspěvku, jinak já se K tomuhle ne, tak já mám samozřejmě nabito, jo. Ještě bych pak chtěl hovořit na téma globálních trhů s potravinama. Tak já teďkon, jestli dovolíš, tak, se, tak se vrhnu na globální trhy s ropou, protože jsem opět narazil na velice varovnou zprávu. Zasvěcenci z oboru totiž to varují, že zásoby ropy by mohly být brzy znatelně ovlivněny. Podle řady analytiků a úředníků z energetiky svět směřuje k výraznému deficitu v dodávkách ropy. Tento deficit se na trzích již začíná zhmotňovat. Nárůst globální poptávky za historické maximum dosažené kolem roku 2018 lze v budoucnu jen stěží uspokojit. Tak zní varování. No a je tady takzvané varování spouště. Já cituji. Jsem dinosaurus, ale nikdy jsem nic takového neviděl. Tak toto řekl saudsko-arabský ministr energetiky princ Abdulaziz bin Salman na konferenci pořádané agenturou Bloomberg 10. května s odkazem na prudký nárůst cen benzínu a motorové nafty v USA, která v té době vystoupala na nová historická maxima. Svět se musí probudit a vidět existující realitu. Svět ztrácí stále více energetické kapacity na všech úrovních. Samozřejmě hovořil o západním světě. Podobně se vyjádřil i Suhail al-Masroui, ministr energetiky Spojených arabských emirátů. Bez dodatečných, celosvětově podporovaných investic by země produkující ropu brzy nebyly schopny zaručit svým zákazníkům dostatečné dodávky. Zvláště ne v případě, že se globální ekonomika plně zotaví z dopadu pandémie. V minulosti jsme varovali před investičním deficitem a tento investiční deficit nyní dohání mnoho zemí. To řekl al-Masroui na konferenci. Zástupci ropného sektoru v Saudské Arábii a Emirátech v minulosti opakovaně upozorňovali na hrozící úzká místa v nabídce, pokud by poptávka po ropě a jejich derivátech opět znatelně stoupla. Krátce před svou smrtí generální tajemník ropného kartelu OPEC Mohamed Barkindo zcela jistě varoval před vážnými otřesy v energetickém sektoru. Po letech nedostatečných investic nyní ropný a plynárenský průmysl čelí obrovským výzvám na více frontách. To řekl Barkindo na sjezdu v Lagosu začátkem týdne. Ropný a plynárenský průmysl je celosvětově v obležení. Dále řekl Barkindo s odkazem na eskalaci geopolitického napětí, zejména v podobě války na Ukrajině a odklon od fosilních paliv iniciovaný mnoha zeměmi. V podstatě se tady hovoří o tom, že za tuhle tu skutečnost může právě Green Deal a tyhle ty nesmysly. Odklon investic do zelených nesmyslů. Barkindo vyzval ke zrušení stávajících amerických sankcí proti Iránu a Venezuele, aby tyto země mohly vyvážet více ropy a pomoci tak zmírnit nedostatek dodávek.
Barkindo očekával, že celosvětová poptávka po ropě bude v polovině století i nadále růst navzdory probíhajícím dekarbonizačním kampaním. Rafinérské kapacity v členských zemích OPEC přitom jen za loňský rok klesly o 3,3%. Fatih Birol, ředitel Mezinárodní energetické agentury IEA, koncem května v rozhovoru pro Der Spiegel varoval, že svět čelí mnohem větší energetické krizi, než byly ropné krize v 70. letech. Tehdy to bylo všechno o ropě, nyní čelíme ropné, plynové a elektrické krizi zároveň. Birol očekává léto, které by se mohlo vyznačovat nedostatkem benzínu, nafty a petrole, zejména potom v Evropě. Důvodem by byl výrazný pokles globálních kapacit rafinérií, zejména v USA. Mnoho společností by v důsledku pandemie zastavilo provoz nebo by se v budoucnu soustředilo na výrobu biopaliv. V důsledku toho celková globální kapacita klesla o několik milionů barelů denně ve srovnání s obdobím před pandemií. To řekl dále Birol. No a teďkon k těm investicím. Už je tady totiž problém. Průzkum mezi 23 produkčními zeměmi zadaný společností S&P Global Commodity Insights nedávno ukázal, že denní produkce v dubnu byla o více než 2,5 milionu barelů nižší, než ve skutečnosti vykázal formát OPEC+. To jsou země OPEC a další ropné země. Cílový objem produkce se podle agentury Reuters nepodařilo naplnit ani v březnu. Zde byl denní deficit téměř 1,5 milionu barelů. U barelu se jedná zhruba o sud o objemu 159 litrů. Tento deficit se v květnu prohloubil na téměř 2,7 milionu barelů denně, uvedla průmyslová publikace oilprice.com. Důvodem jsou sektory vnucené Západem ruskému energetickému průmyslu a omezení výrobní kapacity v některých důležitých surovinových zemích. Pozorovatelé poukazují na to, že hrozící ropný deficit je výsledkem let zanedbávání investic. Podle toho bylo do hledání a rozvoje nových ropných polí investováno příliš málo kapitálu a odhodlání, zejména od prudkého poklesu cen v roce 2015, který se nyní projevuje v podobě zmenšujících se objemů produkce. Tady bych upozornil opět na ten rok 2015. To se totiž rozjela agenda udržitelného rozvoje 2030. Mama Merkel otevřela nebo nechala otevřít stavidla do Evropy, rozběhla se migrace a podobně. Situaci dále zhoršuje přechod dodávek energie z fosilních paliv k alternativním zdrojům, o který usiluje mnoho vlád. Zejména západní korporace se dostávají pod rostoucí tlak ze strany akcionářských sdružení, médií a veřejnosti v důsledku rozhodnutí přijatých na klimatických summitech, omezit své zapojení do fosilních technologií nebo se dokonce zcela stáhnout z trhů s fosilní energií. Údaje z IEA podporují Bakindova hodnocení. Investice do ropného a plynárenského sektoru vyvrcholily v roce 2014 na více než 750 miliardách dolarů a poté do roku 2016 klesly na přibližně 400 miliard dolarů. V roce 2019 byl objem stále pod 500 miliardami, aby poté v důsledku pandemie klesl na přibližně 350 miliard. Takže ze 750 miliard dolarů investic jsme na 350 miliardách investic. Když analytici začali měřit dopad vládních pandemických opatření na ekonomiky, ceny ropy dokonce na začátku roku 2020 sklouzly do záporných hodnot, což znamená, že zákazníci dostávali zaplaceno za to, že dostali v podstatě ropu zdarma. Bylo pozorováno, že tato traumatická událost má trvalý dopad na mnoho dnešních manažerů, což má za následek, že velké ropné společnosti od té doby přesunuly své zaměření na maximalizaci peněžních toků, vyplácení dividend vlastníkům a zpětný nákup vlastních akcí, spíše než na investice do budoucího podnikání, jak informuje portál Market Watch.
No a ruská válka proti Ukrajině a následné sankce Západu v energetickém sektoru pak způsobily další neúspěch. Pozorovatelé jsou také skeptičtí ohledně snahy americké vlády rozšířit nabídku. Prezident Biden plánuje navštívit Saudskou Arábii, kde chce prosit o navýšení finančních prostředků. I když bude Biden úspěšný, strukturální deficit se pravděpodobně nezmění. Nanejvýš zabrání cenovým prémiím a nedostatkům v létě, jak řekl analytik investiční banky Goldman Sachs v rozhovoru pro CNBC. S ohledem na sankce uvalené na Rusko nyní investiční banky očekávají další růst cen ropy. Jamie Dimon, generální ředitel velké banky JP Morgan, očekává, že valuace na konci roku budou kolem $175. Konkurenti z Goldman Sachs s průměrnou cenou 140 ve třetím čtvrtletí. Je pravda, že s prognózami je třeba vždy zacházet velmi opatrně. Ale vzhledem k rostoucímu napětí a vážným problémům, geopolitické konfrontace, války, vysoká inflace, narušení dodavatelských řetězců, rostoucí tendence k oddělování různých trhů a ekonomických oblastí od sebe navzájem, dopady energetické transformace, sankce, neustále rostoucí světové populace a v neposlední řadě strukturální deficit. Ropa by mohla prostě dojít. Ale i když by člověk měl obvykle oblékat předpovědi cen se zdravou dávkou skepse, tentokrát stačí jen poškrábat povrch ropného trhu, aby viděl, že výzvy k býčímu trhu jsou opodstatněné. Energetická krize, kterou odstartoval pokles dodávek ruského plynu do Evropy před válkou a která po válce zasáhla celý komoditní komplex, ještě zdaleka neskončila. Je pravděpodobné, že se to ještě zhorší, než se věci znovu zlepší, s vážnými dopady na globální ekonomiku již tak otřesenou inflací. Klíčový problém je celkem jednoduchý. Oleje prostě není dost, tedy ropy. A vzhledem k tomu, že ruská produkce je stále více chráněna před kupci, jsou oprávněné obavy, že nabídka klesne mnohem více, jak píše komoditní analytik David Shepard ve Financial Times. Tak, Jirko, jestli to chceš trošičku okomentovat, můžeš. Abych to trošku shrnul a trošku bych to i jakoby rozšířil. Ano. Protože samozřejmě to, co se teď momentálně děje, že jo, tak je snižování produkce za účelem zvýšení ceny. To znamená snižovat nabídku a udržovat poptávku stále jakoby vysoko, a tím v podstatě jakoby zvedají umělé, nebo možná je to prostě dílem náhody, přírody, Boha, nevím. Jo, ale prostě ceny se zvedají, protože nabídka je čím dál tím menší a poptávka zůstává vysoko. Jo, to je jakoby jedna věc. Proto oni nemají potřebu samozřejmě investovat do infrastruktury, do nějakého zrychlování, zlepšování, který by vedlo k větší výtěžnosti, protože samozřejmě tím by padala i cena. Jo, jde vidět, že i Češi docela jsou poměrně dost ohebný na to, aby si zvykli na vysoké ceny u paliva a v podstatě nezvedne to ani ze sedadla vozu nebo gauče, takže jo, prostě tohle jsme, kde jsme, jo, protože ten tlak se zvyšuje a jde vidět, že toho vydržíme poměrně dost. Jo, tím bych shrnul tu vlastně část, o který jsi hovořil, a zároveň bych to chtěl rozšířit o to, že jsem teda narazil na jednu věc, že v Německu začali oprašovat jakýsi zákon ze 70. let o ropní krize, jak si o tom hovořil. Ano. A v podstatě z tohohle archivního zákona vyplývá to, že pokud bude mít Německo nějaký náklady vysoký na ty energie, tak samozřejmě to zaplatí všichni občani. Takže heureka, jo, našli jsme řešení. Jo. Když budou drahé energie, jo, tak není vůbec žádný problém, protože to zaplatí občani. Jo, naprosto jednoduchý. Jo, myslím si, že tenhle ten model primitivní se dá docela i přijmout na
u české vlády, jo, na naše poměry, myslím si, že Péťa... Počkej, Péťa, promiň, že ti do toho skáču, ale Péťa tady sliboval deštník. Péťa má deštník, takže... No, Péťa má deštník, ale já věřím tomu, že brzo ho trefí signál do hlavy z Reichu a bude to úplně jinak, jo, že prostě dostane nějaký signál, řekne, hele, tyjo, tady Němci mají zákon ze 70. let, že to budou platit občani, no tak proč ne, to je docela dobrá věc, takže deštník zase, řekněme, zavře, jo, a zase ho hodí pod stůl, jo, takže takhle si myslím, že dopadne. Nicméně, jak jsi hovořil teda o tom globálním trhu, jo, co se týká teda ropy a tak dále, tak já bych chtěl ještě k tomu píchnout globální trh s potravinama. Určitě. Protože ten se taky ponořil do chaosu, rostou ceny, jsou zákazy vývozu a nedostatek potravin se šíří daleko od ukrajinských hranic. Národy napříč Afrikou, Středním východem, Asií i Latinskou Amerikou tak pocítí obrovský nedostatek. A týká se to i nás jako Evropy samozřejmě. Jo. Je to prostě globální trh s potravinama, tudíž je globální a takže celosvětový. K tomu se připojují otřesy na různých trzích s palivy a hnojivy. Stále větším problémem je nedostatek hnojiv a jejich rostoucí cena. Pro zajímavost, v roce 2021 Rusko dodalo 23% hnojiv do Afriky. Prudce rostoucí cena hnojiv omezuje schopnost zemí zvýšit svou vlastní zemědělskou produktivitu právě teď, když je nejkritičtější období a potřebují vyrovnávat pokles globálního vývozu obilí. Obilná krize bude pravděpodobně hlavním zdrojem budoucích konfliktů. Zrušení blokády kolem Ukrajiny samo o sobě nenapraví škody, které již byly napáchány na globální potravinové bezpečnosti. Toto je krize, která se bude odehrávat v průběhu let, nikoliv měsíců, jo, a chtěl bych vypíchnout tu věc, že ono to zrušení blokády kolem Ukrajiny opravdu ty škody nenapraví, protože zase jsme u těch sankcí, jo, nechceme ruský plyn, nechceme ruskou ropu, nechceme ruský jakýkoliv nerosty, včetně teda nějakých produktů, jakými jsou hnojiva. Asi většina zemědělců mi dá za pravdu, že v podstatě bez hnojiv nejsou schopní produkovat na těch 100%. Jo? Bez hnojiv prostě vyprodukují jenom nějaký zlomek čehosi. Jo? Ale to prostě není, jako nejsme schopni, jo, být prostě soběstačný v hnojivu, v ropě, v plynu, v nerostech, v železe, já nevím v čím, jo, prostě, a jsme nějakým způsobem v těchto globálních trzích navázaný, jo, prostě Péťa opravdu, byť vysílá signály do všech stran, tak prostě ropu nevymyslí. Jo. A stejně tak jako nevyprodukuje dostatek množství pro hnojiv, jo, těch hnojiv a už vůbec ne pro celý svět. Jirko, promiň, já ti do toho skočím, nezapomeň myšlenku, prosím tě. Když seš u těch hnojiv, tak k Péťovi se zřejmě ještě nedorazil signál z Německa. Já jsem to měl ve středu, včera, jsem to měl v Geopolitanu ve zprávách. Německý prezident těch německých farmářů tak varoval, že pokud nebude mít zemědělství plyn, tak nebude mlíko, nebude máslo, nebude nic a hlavně nebudou ani hnojiva domácí, protože bez plynu se ty hnojiva prostě vyrobit nedají. Takže já doufám, že Péťa natahuje antény a přijme tyhle signály, aby mu bylo jasný, jaký dopad ten nedostatek plynu bude skutečně mít.
Tak, můžeš pokračovat. Tak já věřím tomu, že Péťa má kolem sebe jako spoustu odborníků, analytiků. Jo? Někteří jsou dobrý, někteří jsou jakoby špatný, protože to je jenom rodina nebo kámoši. Po případě nějaký takový, jak se objevili u Rakušana ve stanu, jo? Ty nějaká ta teplá mafie a tak dále, to, co tam probíhalo. Koksíci. Takže možná Péťa tam má taky nějaký takový kámoše, ale mezi nima by si mohl vybrat někoho, řekněme, rozumného, který by mu tohleto dokázal vysvětlit, že opravdu pakliže my se vzdáme všech dodávek, jo, všech těchhlech potřebných věcí, bez kterých my v podstatě nejsme schopní ani ráno si rozsvítit, jo, a pustit vodu, no tak jo, tak já nevím, jestli se zbláznil, anebo prostě si uvědomuje to riziko toho, že prostě tenhle ten systém se dokáže krásně a jednoduše zhroutit, jo? Že prostě spadne jako domeček z karet. Protože pakliže lidi nebudou mít natopení, nebudou mít navaření, nebudou mít prostě na nic, jo, a do toho přijdou ještě o práci, protože průmysl samozřejmě je závislý na energiích, jo, a ne, že ne, jo, všechny tyhle ty dodávky, to zdražování těch paliv a tak dále, tak to se projevuje v cenách, jo, to je prostě jenom vstupní cena toho, to, co pak se jakoby v těch maržích objevuje, proto pak se nikdo nemůže divit, že máslo bude třeba za 80 korun nebo za 100 korun, jo, vejce, že bude stát kus, jo, prostě 80 korun, to prostě tak je, jo, protože to z toho jak vyplyne, ty lidé, jakoby, kteří tuhle tu distribuci nebo vůbec tenhle ten řetěz potravinový nějakým způsobem řídí, tak nemůžou v podstatě doplácet, jo, ty zaměstnanci taky musí být placený a tak dále, ale tím bych se dostal, jo, opravdu do samostatného témata, jo, jak je všechno prostě na sebe navázaný a my pak, když se odstřihneme od všech těchto dodávek, tak v podstatě pácháme nejenom ekonomickou, jo, ale i sociální a jakoukoliv sebevraždu, prostě na kterou si kdo vzpomene. Zejména, jo, takže průmyslovou, ano, taky. Přesně tak, průmysl to rozhodně rozhodí, tak, když už ne zastaví. Tak. A když už jsme u toho, tak já k tomu jenom takovej kratší příspěvek. Protože samozřejmě není žádným tajemstvím, že my jsme naprosto závislí na Německu, a to nejenom v dodávkách plynu, ale i politicky, jak se zjišťuje, nebo jak spousta lidí už pochopilo, průmyslově a podobně. A proto je pro nás naprosto zásadní, co se právě v Německu děje a co tamní vláda plánuje a vymýšlí. No a jednou z takových věcí tak je, že německý ministr hospodářství ze strany zelených Habeck plánuje takzvaný velký reset v energetické politice. Německo tím pádem čelí obrovským nákladům, to je to, o čem ty jsi mluvil, a pravidelným výpadkům elektřiny. Energetický expert DVN Henrik Paulitz komentoval plán ministra hospodářství Roberta Habecka vrátit se k uhelným elektrárnám. Oznámení Roberta Habecka, že bude opět stále více využívat uhelné elektrárny a odstaví plynové elektrárny potřebné pro přechod na větrnou a solární energii, a také nedbalostně zablokuje pokračující provoz posledních jaderných elektráren vůči ohledu plnosti, tedy k zakládajícímu mýtu z jeho strany, tedy strany zelených, dokazuje něco, co tu asi ještě nikdy nebylo. Nezodpovědnost spolkového ministra hospodářství. Zatímco další provoz jaderných elektráren, který nyní požaduje většina obyvatel, by byl prakticky bez CO2, Habeck nikterak nevysvětluje, jaké budou ty takzvané pokuty za CO2 ve dvouciferných miliardách. Německo pro další provoz uhelných elektráren, a zde je klíčové slovo emisní certifikáty, o tom už jsme tady taky měli několik pořadů, základem je, že Habeckova energie nebude stačit ani vzadu, ani vepředu a neúnosně se prodraží. Projekt
přechodu na takzvanou zelenou energii jednoznačně selhal. Nepotřebujeme teď velký reset, který ničí prosperitu pro každého. Spíše potřebujeme reset zeleného hnutí, abychom zachránili německý a evropský průmysl, abychom dali mladší generaci budoucnost. Zelené hnutí lže veřejnosti způsobem, který je příliš drzý a vědecky extrémně pochybný. Za prvé, palivo z Ruska by mohla být nahrazena větrnou a solární energií, jak se tvrdí. Ale pravdou je, že když je špatné počasí, tyto pravidelně nepokrývají ani 1% potřeby elektřiny, natož všech energetických potřeb. No a za druhé se tvrdí, že elektřina z větru a slunce je levná, aniž by se upřímně říkalo, že je třeba připočítat náklady na potřebnou záložní elektrárnu a uhlíkové emisní certifikáty, což má za následek extrémně drahý energetický systém. Skrývá se také, nebo zatajuje se lépe řečeno, že komplexní vodíkové hospodářství založené na větrných a solárních systémech je prostě nedostupné. Faktem zůstává, explodující ceny energií nejsou způsobeny ukrajinskou válkou. Ty jsou ale politicky žádané, jsou součástí zelené DNA. Ještě před komplexními sankcemi v důsledku ukrajinské války museli energetici a bývalí vedoucí oddělení Spolkové agentury pro životní prostředí v Zeitschrift für Neues Energierecht přiznat, že energetická transformace selhala a hrozí nedostatek elektřiny. Politika sankcí na začátku ukrajinské krize nyní zcela podkopala základy energetické transformace. V koaliční dohodě současné spolkové vlády bylo stále plánováno zaplnit obrovské mezery ve větrné a solární energii související s počasím mnoha novými, tedy dalšími plynovými elektrárnami. V této koaliční smlouvě však nepadlo ani slovo o očekávaných sankcích za CO2 za splatné emisní povolenky. Nyní by to podle Habecka najednou měly být uhelné elektrárny místo plynových, aniž by ministr hospodářství mohl vůbec začít demonstrovat solidními čísly, jak se obejde bez zemního plynu a jaderných elektráren, pokud nadále hovoří o elektrifikaci jak automobilové dopravy, tak vytápění prostor a průmyslových těch prostor. To vše se stane věrohodným pouze tehdy, předpokládáme-li, že je v sázce zničení německých dodávek energie a německého průmyslu. To není narážka, protože skutečnost, že ceny energií letí strmě nahoru, je nejen přijímána s pokrčením ramen, ale i urážlivě vítána. Pravidelné úmyslné výpadky elektřiny pro města a regiony se plánují již dlouho a riziko blackoutu s touto politikou neustále roste. Opravdu, nyní máme extrémně nebezpečný stav nouze. Německo je ohroženo nedostatkem elektřiny. Nejpozději nyní musí být přesvědčení zeleného hnutí kriticky prozkoumáno. Je důležité odvrátit hospodářský pokles a destabilizaci Evropy. A já k tomu jenom doplním a připomenu, že je to zhruba tak 3 měsíce, co ředitel německého E.ONu, a také jsme o tom měli zprávu vlastně tady na rádiu, tak varoval a přímo potvrdil, že pokud se tak tímto způsobem bude situace vyvíjet, tak nedojde k celoplošnému blackoutu, jakože by vyplo celé Německo najednou nebo celá Evropa, ale bude docházet k takzvaným řízeným blackoutům. To znamená, že energetici budou muset dle potřeby vypínat i na několik dní velké aglomerace a velká města. Jednou Berlín, pak třeba Lipsko, pak třeba Hamburg a podobně. A k tomuto zjevně dojde. Jinak osobní postřeh teď v Berlíně. Mám informace od mnoha lidí, že jim
energetici vypínají zhruba tak na 2-3 hodiny elektrický proud, protože do těch domů něco instalují. Je to jednorázový, není to pravidelně, je to jednorázová odstávka 2-3 hodinová a dochází tam k instalaci něčeho. Údajně se má jednat o dálkově řízené spínače. Nevím, co je na tom pravdy, tuto informaci mi poskytlo několik lidí. Tak, Jirko? No, bylo to hodně. Samozřejmě za tu energetickou krizi tak nemůže válka, jo, na Ukrajině ani v Rusku, nebo já nevím prostě, jak se to všelijak i jmenuje. Je to samozřejmě desítky let neřešitelný problém. Bavili jsme se už o tom na začátku. V podstatě to, co zlomilo vás Borisovi Johnsonovi, tak v podstatě jakoby neřešení problémů. Jo? Tady se nastavili takový nesmysly, aby se mohli uživit různý ty solární baroni, nebo jak se jim říká, jo, prostě ta solární mafie, která cucá v podstatě peníze od státu, nic víc jako v tom není, jo. Prostě celý Green Deal tak se teď jakoby v reálu v tom ostrém provozu rozsypal. Jo, rozsypal na malý kousíčky, prostě popadal a jde vidět, že v podstatě ty roky tato tlačená politika, jo, protože nic jiného než politika to nebyla, tak se ukázala jako hloupost, jo, a vzhledem tomu, že teda se zanedbala opravdová síť, opravdová energetika a energetická politika, tak v podstatě teď díky řekněme těm sankcím, tak se to ukazuje, že opravdu jsme energeticky na tom velice špatně, jo. A asi nejenom Evropa, jo, nejenom Německo, ale samozřejmě celá Evropa, jo, a myslím si, že to bude velký problém, máme zaděláno, minimálně, aspoň na něj. A co se týká těch blackoutů, tak můj postřeh je takovej, že oni samozřejmě se budou chtít vyvarovat tomu, aby padaly různě sítě a tak dále. Jo, proto jsme o tom mluvili už i myslím předposlední pořád, že tak nějak se plánuje, nevím teda jestli v ostrém provozu potom se vyzkouší, tak to je přídělový systém energetický, jo, tak jako byly přídělové lístečky na jídlo, na potraviny, což si možná zopakujem, z důvodu vlastně výpadku obilovin a tak dále. Takže bude i energetický jakoby systém přídělovej a každý hold si bude muset tu svůj kilowattu nějakým způsobem schovat, jo, a prostě v hodnej čas jí zapnout, jo. Takže když budu chtít prát, no tak budu prát jednou týdně a vždycky si na to stanovím nějaký čas a nějaký kilowatty. Zaplatím je, no a budu moci vyprat, jo, což je samozřejmě v 21. století něco naprosto nepředstavitelného a opravdu jde vidět, že stačí jenom málo, jo, prostě začí přemýšlet, jo, v Německu teda otvírají uhelky, no já se tomu nedivím, u nás se otvírají zase uhelný doly, který už měl být zavřený, zaplavený na věky věků, jo, a najednou se nikdo uvědomil, že asi je fakt problém a začal je znova kutat, jo. A docela mě pobavilo teď před pár dny, tak na půdě Evropského parlamentu, jak tak nemají co dělat, asi dostali nějaký signál, tak v podstatě chtěli začít řešit jadernou energetiku na Slovensku. Jo, že v podstatě vůbec někdo chtěl si klást otázku, jestli na Slovensku by neměla být omezená jaderná energetika. Jo, co to je za drzost, jo? V dnešní době, kdy opravdu je energetický hlad všude, kam se člověk podívá, tak v Evropském parlamentu, jo, ty koksáci, jak to tam prostě si hrnou do nosu, to kokainu prostě po kilech tam, tak v podstatě začali nějak zase tvořit ty svoje nesmyslné politiky, jo? Že prostě opravdu jde vidět, že Evropský parlament ještě nevzdal úplně ten Green Deal. Jo? Oni sice říkají, že teď jakoby probíhat nebude, jo? Ale furt mají
jakoby v hlavě nastaveno to, že by měli zakázat uhelné elektrárny, měli by zakázat jaderné elektrárny, jo, a prostě všechno nějakým způsobem vrhnout jenom na solární, větrnou a vodní energetiku, což je samozřejmě nesmysl. To, co si budeme vyprávět, tahle ta energetika tvoří někde kolem 3-5%. Ještě k tomu sám si říkal, že je velice nestabilní, protože když je prostě blbý počasí, tak to nepokryje ten odběr, který by měl být. A opak, pokud nějaký odběr není, tak se generuje energie v podstatě jakoby k ničemu. Tak já bych, Jirko, jestli dovolíš, něco ještě k těm uhelným elektrárnám. Jasně. Ale než se k tomu dostanu, tak já poprosím posluchače, aby nám volali až od 20. hodiny a 15. minuty. Samozřejmě SMSky můžete posílat už teďkon, ale prosím, volejte až od 20. hodiny a 15. minuty. Je vidět, že opět je to velké téma, které lidi zajímá, tak nám volají už teďkon, ale já bych tady rád ještě zmínil to, co máme připravené. Protože, co se týče těch uhelných elektráren, tak samozřejmě v Německu probíhá takzvaný velký posun vzad. Místo avizovaného odchodu z doby uhelné má najednou vyrábět elektřinu více elektráren. No a mezi ně patří i samozřejmě, nebo zejména elektrárny uhelné. Zároveň existuje vládní podpora pro dodavatele energií. Důvodem je nebo má být ruské škrcení dodávek plynu. Kvůli plynové krizi německý Bundestag a Bundesrat uvolnili cestu k využívání více uhelných elektráren, tedy k výrobě elektřiny. Cílem je tímto způsobem šetřit a skladovat plyn. Poslanci spolkového sněmu se zároveň ve čtvrtek pozdě večer rozhodli usnadnit státní pomoc takzvaně nemocným energetickým společnostem, jako je jedna z největších společností německých Uniper, taky jsme o tom mluvili v Geopolitanu. Volitelně lze také vytvořit průběžný systém, aby se zvýšení cen plynu pro dodavatele energií přenášelo rovnoměrněji, a o tom už si mluvil, na zákazníky, jako náhrada za dosud možná pravidla. Novely zákona, které schválil Bundestag, prošly v pátek také spolkovou radou. Jsou reakcí na prudké omezení dodávek ruského plynu prostřednictvím plynovodu Nord Stream 1. Aby se ušetřil plyn, musí se nyní k výrobě elektřiny používat méně plynu. Místo toho se mají využívat právě uhelné elektrárny, které jsou zatím dostupné jen omezeně, jsou před odstávkou a nebo stojí v záloze. Spolkové ministerstvo hospodářství již avizovalo, že současně připraví potřebné ministerské nařízení k uvedení takzvaných náhradní rezerv plynu do pohybu. Jakmile zákon vstoupí v platnost, svoláme náhradní rezervu plynu, oznámil ministr hospodářství Robert Habeck. To znamená, musíme být upřímní, pak více uhelných elektráren na přechodnou dobu. To je hořké, ale v této situaci je téměř nutné snížit spotřebu plynu. Musíme a uděláme vše proto, abychom v létě a na podzim uskladnili co nejvíce plynu. Zásobníky plynu by měly být plné do zimy. To má nejvyšší prioritu. Tolik tedy Habeck. No, omezení dodávek ruského plynu Nord Stream 1 způsobilo, že největší německý dovozce ruského zemního plynu, společnost Uniper, zažil turbulence a požádal o státní pomoc. Dodávky plynu Rusko omezilo, protože turbínu zřejmě nelze přivést z Kanady zpět kvůli sankcím proti Rusku. V současné době probíhají jednání se spolkovou vládou. Právní změny mají spolkové vládě usnadnit spolupráci s dodavateli energie. Problémy na trhu s plynem se mohou zhoršit. Roční údržba na Nord Stream 1, která obvykle trvá 10 dní, začíná 11. července. Velkou obavou je, že Rusko po údržbě znovu neotevře plynový kohout. Kancléř ale plynovou krizi popírá. Německý kancléř Olaf Scholz v současnosti nevidí v Německu nedostatek plynu, jak řekl ve čtvrtek večer v pořadu veřejnoprávní televize ZDF Maybrit Illner.
také nebylo jisté, že se tak stane. Bylo by naprosto nezodpovědné je neuvažovat jako o možnosti a připravit se na ně, řekl Olaf Scholz. V případě, že k ní dojde, připravte se například na prioritní distribuci energie. No a jinak já jenom doplním, že nyní chtějí, opravdu to chtějí, chce německá vláda udělat, nařídit lidem, kdy, v kolik hodin a jak dlouho se například mohou sprchovat teplou vodou. Rezoluce Bundestagu se setkaly s podporou Federace německého průmyslu. Rozhodnutí dočasně vyjmout uhelné elektrárny z rezervy přišlo pozdě, ale bylo správné. Jak řekl prezident BDI Siegfried Russwurm z německé tiskové agentuře. Správná je i státní podpora dodavatelů energií. Spolková vláda uznala vážnost situace v oblasti dodávek plynu. Tolik Russwurm. O důležitých opatřeních hovořil i německý svaz automobilového průmyslu. Triáda přímé pomoci pro dodavatele plynu v nouzi, preventivní opatření ke snížení spotřeby plynu a další nástroje pro krizové řízení je správný přístup. Tolik prezidentka VDA Hildegarda Müller. Spolkový sněm odmítl pozměňovací návrh unijní parlamentní skupiny, tedy CDU-CSU, který měl za cíl prodloužit životnost jaderných elektráren. CDU a CSU navrhli, aby spolková vláda mohla kromě uhelných elektráren i nadále provozovat 3 zbývající německé jaderné elektrárny. FDP za to nedávno vedla kampaň. Svobodní demokraté v koalici se však nedokázali prosadit proti sociálním demokratům a zeleným. Co to znamená? Znamená to, že Němci ty svoje 3 jaderné elektrárny skutečně kompletně odstaví a vypnou. Tak, Jirko, jestli ještě chceš k tomu něco? To jsem chtěl taky zmínit, ono totiž je docela legrace teď pozorovat Němce, jak nějakým způsobem teď tam začali pobíhat jak slepice na dvorku, jo, teď všichni tam prostě klovou, jo, neví vůbec, co se bude dít, protože pakliže Nord Stream 1, jakože bude údržba každoroční, se už nerozjede, tak si myslím, že se dočkáme toho, že ne, že v zimě dojde plyn. Ale on už nebude ani na podzim totiž tu dobu. Jo, protože to je tak obrovská spotřeba v tom průmyslu toho plynu, že oni nejsou schopní nějakým způsobem ten plyn zajistit jinde. Jo, tak jak se tvrdí, jo, že prostě se bude vozit zkapalněný a bla, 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 bla. To jsou prostě nesmysly, je to blbost, všichni to ví, jo, a docela dost je směšný, že oni se bojí o Nord Stream 1, že teda se nerozfunguje. Ano. Ale že nechali od října minulého roku, nebo od září, nechali ležet ladem Nord Stream 2, který dávno už mohl fungovat a mohlo jet plyn. A je prostě funkční, naplnit. Je připraven, je funkční. Ano, přesně tak, jediný co, tak Německo dalo tomu stopku s tím, že ho neskolauduje a že nebude do provozu do Ostrýho. Jinak samozřejmě Nord Stream 2, s ním nic není a už dávno měl jet a vůbec by tady nebyly žádný výkyvy jakoby v problému s plynem z Ruska. Jo, stačilo málo, prostě přestat si hrát na fréry, tak jak oni to dělají, jo, a říct prostě ano, my opravdu ten ruský plyn potřebujeme bez ohledu na válku nebo mír nebo cokoliv jinýho, jo, a zase opět my tady teď budeme, řekněme, trpět jenom kvůli tomu, že prostě banda sfetovaných cvoků si prostě dělá, co chce. Je to přesně, je to bohužel přesně tak. Jak tady zaznělo, tak veškeré ty krize jsou způsobeny jen a pouze politickými rozhodnutími, která jsou a byla špatná. No a co je nejhorší, tak když mluvíme o Nord Stream, tak bohužel
jak Unie CDU-CSU, tak německá SPD, to jsou sociální demokrati, zelení a i FDP, se chtějí vzdát plynovodů Nord Stream, obou dvou. Poslanecký kluby CDU-CSU, SPD, zelení a FDP odhlasovali v Evropském parlamentu požadavky vzdát se Nord Stream 1 a 2. Frakce Unie, tedy CDU-CSU, SPD, zelení a FDP, zastoupené v Evropském parlamentu, ve středu zjevně hlasovali pro vzdání se plynovodu Nord Stream 1, který je v provozu už léta, a 2, který je dokončený. Skupina AFD, zastoupená v Evropském parlamentu, ve svém prohlášení píše: Evropský parlament ve středu hlasoval o zprávě EU a obrana multilateralismu. Požaduje například, aby byly plynovody Nord Stream 1 a Nord Stream 2 zcela opuštěny. Zpráva byla schválena hlasy poslanců za CDU-CSU, SPD, FDP a Zelených. Poslanci AFD samozřejmě hlasovali pro energetickou bezpečnost pro občany, a tedy proti zastavení podnikání a studených bytů v Německu v zimě kvůli nedostatku plynu. Bernhard Zimniok, zahraničně politický mluvčí delegace AFD v Evropském parlamentu, v tomto ohledu jasně říká, cituji: Roční údržbové práce na Nord Stream 1, které začínají 11. července, dále zhorší krizi dodávek plynu. Bezpočet společností již musí zavřít provoz a miliony německých občanů již nebudou moci v zimě vytápět své domovy. Musíme konečně vrátit německé zájmy do středu naší politiky, ukončit sankce proti Rusku a co nejdříve aktivovat Nord Stream 2, abychom ulevili občanům a těžce postižené ekonomice. Levicový energetický expert Klaus Ernst vyzývá k jednání s Ruskem o bezpečných dodávkách plynu a zprovoznění plynovodu Nord Stream 2. Ernst řekl pro Rheinische Post, že vzhledem k prudkému růstu cen v Německu by bylo nemorální udržovat sankce proti Rusku jako obvykle. Spolková vláda nyní musí udělat vše pro zajištění dodávek energie, řekl poslanec spolkového sněmu, který je předsedou výboru pro energetiku a klima. Abyste to udělali, musíte mluvit s Ruskem navzdory válce, která je podle mezinárodního práva nezákonná. V případě potřeby také o zprovoznění Nord Stream 2 na omezenou dobu, pokud dodávky plynu nelze zaručit jiným způsobem. Konec citátu. Předseda parlamentní skupiny levice Dietmar Bartsch však na Twitteru jasně řekl: Levice a levicová parlamentní skupina nevolají po zahájení rozhovoru o Nord Stream 2. Oba předsedové stran, Janine Wissler a proti se držel i Martin Schirdevan. Sjezd strany Die Linke, to je ta levice, učinil jasná rozhodnutí. Požadujeme cenový strop pro dovoz plynu, cílené sankce proti oligarchům, neuvedení Nord Stream 2 do provozu a urychlení energetického přechodu. Tak tweetovali shodně. No, jak je vidět, tak ta tvrdá levice se začíná i v Německu tak nějak názorově rozkližovat, což samozřejmě může být dobře. Nicméně, bohužel, Nord Stream 1, Nord Stream 2 a suroviny z Ruska budou díky Německu absolutně utnuty a odříznuty. Tak nebo tak. Jirko? No, k tomu není jako moc co dodat. Já teda s tím, co jsi říkal, se tak nějak ztotožňuji. Tam není jako co by, jo. Je jasný samozřejmě, že my ten plyn potřebujeme. Jo, prostě tečka. Jako přesto nejede vlak. Pokud chceme zabezpečit republiku, jo, když budu jakoby myslet jenom na nás, ne na Evropu, ale jenom jako na Českou republiku a na její občany, tak samozřejmě priorita státu je ta, aby zajistila pro občany dostupný energie. Jo? A co se týká teda toho stropování, jo, tak já nejsem moc příznivcem úplně toho stropování, protože pakliže česká vláda zastropuje ceny třeba plynu,
jo, konkrétně, tak nastane problém. Kdo to bude platit? Kdo to bude doplácet? No samozřejmě, že republika. Těžko říct, jakoby, jestli Fiala vytáhne z kapsy prostě peníze a začne to dotovat. No, jako pochybuju o tom. Jo, ani ta Rakušanova mafie a další tyhle ty, tak ty se vůbec na tomhle placení podílet nebudou. Zaplatí to zase pouze jenom občani. Takže oni místo toho, aby prostě navázali zase obchodní styky s Ruskem, nějakým způsobem vymazali ty sankce, nebo aspoň je zmírnili, tak prostě tady zase přenáší veškerý ty problémy na občany. Jo, a takhle by to bejt ve státě nemělo. Mm-hmm. Dobře, máme tady 20. hodinu, takže si dáme 15-minutovou tradiční pauzu a za 15 minut, vážení a milí posluchači, nám můžete už volat na studiový telefon, který zopakuji 608 065 958, to už bude prostor vyhrazen zejména vám. Takže za čtvrt hodiny se s vámi těším a Jirko s tebou taktéž naslyšenou. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při poslechu našeho pořadu na Svobodném rádiu Studia Berlín. A volám na druhé lince Jirku Froňka. Jirko, halo, halo, slyšíme se? Ahoj, slyšíme. Takže jsme připraveni a nyní tedy nastal čas pro vás, pro naše posluchače. Já zopakuji telefonní číslo do studia 608 065 958. Telefon je připraven pro vás. Já než začneme, tak jen takový postřeh z německých médií. Já jsem sledoval interpelace na německého kancléře Olafa Scholze a Olaf Scholz tam řekl pár zajímavých věcí, kdy tedy odpovídal poslancům na jejich dotazy. Tak například na dotazy týkající se právě energetické krize. Olaf Scholz odpověděl, že bude samozřejmě Německo dále podporovat Ukrajinu, že v žádném případě Německo nebude na tomto postoji nic měnit, stejně tak, jako nebude nic měnit na vlastně tom Green Dealu, o kterém mluvil Jirka. A my, a ještě jednu takovou zajímavou věc tam řekl, na dotaz, proč Německo posílá 10 miliard rozvojové pomoci Indii, když Indie v podstatě teď odebírá za velmi slušné peníze ropu a nerostné suroviny z Ruska, a to ve velkém objemu, které dále prodává za několikanásobně vyšší cenu a v podstatě vydělává, proč je tato podpora tedy ještě nutná, tak opět Olaf Scholz řekl, že je to v rámci přesvědčení Indie, aby se přiklonila k tomu Green Dealu a k čistým energiím. Takže to jen krátce k politice německého kancléře Olafa Scholze. Tak, Jirko, povídno. No? Jsou to naivní blázni. Jo, jestli si myslíš, že Indie nebo Čína, jo, budou poslouchat nějaký jejich jako Green Dealovský nesmysly, tak se asi hluboce mýlí. Nicméně ještě jsem nedokončil z posledního toho vysílání takovou jakoby věc. Jo. Je potřeba ten globální trh, jak je problematický, zejména v těch potravinách, jo, tak je potřeba si vzít taky důsledek, jo, který se bude v podstatě opakovat, bude se kopírovat rok 2015, podle mě, podle mýho teda skromného názoru, jo, stejně jako když Amerika rozbombardovala ten Blízký východ, že jo, nějakým způsobem tam teda proběhly nějaký revoluce, tak co se stalo? Jo, prostě vylezly miliony lidí, kteří začali migrovat do Evropy. A v podstatě tenhle ten scénář podle mě se bude kopírovat. Jo, jakmile nebudou mít v pozovkách, jo, co do huby,
tak prostě se zvednou, zablí si ten svůj stán, jo, vyrobí si nějakou lodičku a poplujou prostě do Evropy. To prostě je realita a takhle to bude probíhat. Tak já jsem přesvědčený naprosto o dvou věcech. Za prvé, že ta politika německá je řízená od někud jinut než z Německa, a za druhé, že to v podstatě dělají takzvaně na objednávku, a za druhé jsem přesvědčený o tom, že vlastně to, co my jsme tady prožívali od toho roku 2015 minimálně, ať už se jedná o migraci nebo o covid, tu pandemii a podobně, že byla předpříprava vlastně na ten obrovský průšvih, který teprve přijde. Tak a nám tady zbyla ještě jedna SMS-ka z minula, ale protože hovoříme na stejné téma, tak já ji přečtu. Pánové, zdravím. Otázka na vás oba. Jsme připraveni jako Česká republika na ozbrojený konflikt? Pokud Putin zaškrtí plyn, nebude moci fungovat zbrojní výroba. Dík za odpověď, Pavel Litovel. Tak, Jirko? No, nad tím jsem taky přemýšlel. V případě teda ozbrojeného konfliktu, tak bavíme se teda o nějaký světový válce, která by vznikla, tak to je prostě obrovský průser, v podstatě nepředstavitelný. Jo. Já samozřejmě jsem připravený prostě nějakým způsobem bojovat za naší republiku, rozhodně ne za Evropu, rozhodně ne za Péťu, ale prostě za naše lidi, takže jako děj se vůle boží, jo. Pakliže teda to bude nutný, no tak hold jako se nedá nic dělat, jo, na tom já nic nezměním, protože já jsem ten poslední, kterýho by se ptali, jestli je to správně nebo špatně, jo. Samozřejmě, že to je špatně, chci, aby Evropa, v podstatě i celý svět byl v míru a nějakým způsobem jsme na této planetě fungovali v rámci dobrých vztahů, jo? Aby prostě nevznikaly takovýhle věci jako války, nebo byť i ty lokální konflikty taky jsou velice problematické, jo, a to si myslím, že takhle, nevím, jestli jsem úplně odpověděl na tu otázku, myslím si, že Česká republika není připravená na žádnej otevřený konflikt a jediný teda co bychom mohli pozbírat, tak maximálně nějaký muzejní kousky, jo? Že bychom vyjeli v nějakém zařízení z 60. let. Jo? Jako to asi jako ještě reálný tak nějak je, jo? Ale vzhledem tomu, že Evropa a i Česká republika tak se zbavuje vojenského materiálu, no tak nevím, tak asi nafasujeme buchty, klacky a pojedeme prostě na Moskvu, nebo já nevím, jak si to představuju, jo, protože prostě pro mě je to nepředstavitelný, je to nesmysl. Mm-hmm. No, já s tebou samozřejmě, Jirko, naprosto souhlasím a já k tomu jen dodám, že úplně nejhorší scénář, který by mohl vzniknout, tak kdyby k nějakému vojenskému konfliktu na evropské půdě došlo právě v momentě, kdy budeme v té největší energetické krizi. To by ani žádný konflikt nebyl, ten by skončil tak rychle, jak by začal. Tak, a máme tady další SMSku. Zdravím. Narazila jsem na toto rádio před týdnem a jsem v šoku, že jste stejní mimoni jako já. Vše, co jste říkali, tak se stalo. Jste super. Evža z Brna. Tak, já děkuju paní posluchačce Evže z Brna. Ono je to dané tím, že v podstatě my se dlouhodobě a v podstatě mnoho let zabýváme politikou a v podstatě o tom, řekněme, máme takové zdroje a máme takové přísuny informací, které pouze předáváme dále. Takže je to pravda, já můžu za sebe říct, že skutečně málo kdy jsem se mýlil. No, jo, děkujeme za pochvalu, je to škoda, že se nemýlíme, bylo by to lepší, kdyby jsme se mýlili, samozřejmě pro nás, pro všechny, ale nemáme prostě ty růžový brýle, nám chybí, takže
Uvidíme, co čas teda ukáže. Jinak takovou aktualitku z Brna, jo, jenom tak narychle. Z Brna, tak povidej. A z Brna, no, koukám si takhle na Facebooku, jo, přestávce a teď čumím opravdu, že zase na sochu Jošta, nějakej dobroséra v podstatě vrátil jako štít ukrajinskou vlajku. Jo, takže... Ano, a bylo to na přímé zadání brněnské primátorky ODS, jak ona se jmenuje? Jo, Vaňková. Jo, takže... Hnít Brno už není, jo. Ale je tady ODS a paní primátorka Vaňková tedy iniciovala tuto změnu. Nicméně já už vím, že tato dvoubarevná vlajka tam stejně moc dlouho nebude. Tak. Pardon? Z Bláta do Louže, víš, s těma ODS a ano, Brno ano. A Topka, jo, prostě. Je to přesně tak. Vážení a milí posluchači, 608 065 958 je telefonní číslo do studia. Můžete posílat SMSky, můžete nám i volat. Máme čas do 21. hodiny, takže ho určitě využijte. Budeme se samozřejmě těšit a těšíme se na vaše reakce, dotazy a názory, protože tento čas je vyhrazený samozřejmě pro vás. Tak a myslím, že už nám teďkom bude telefon zvonit. Tak zvoní, takže já přijímám telefon a zdravím. Dobrý večer, jste ve vysílání. Haló. Haló, slyšíme se. Dobrý den, tady je Richard Sustí. Já mám takový jako pocita, chtěl bych znát náš názor. Mm-hmm. Když se přiblíží ta krize, co se bude dít s akciema? Ty podniky budou v nesnázích obrovských, co se bude dít na burze? To poletí dolů všechno. Ano. A potom jsou tady připravený určitý kruhy, Soros, Buffett a takový, který dneska držejí hotovost, nic nekupujou a čekají. Amerika potřebuje další gorily nebo další lidi, kteří budou živit. No a potřebuje koupit další aktiva. No a tyhle ty akcie sletějí dolů, pak je skoupěj. No a až je skoupěj u nás v Německu a tak dále, převezmou velký podíly ve firmách. No a pak, až budou mít napakováno, tak řeknou, no tak pusťte ten Nord Stream 2, my to zase rozjedeme, no a budou mít svoje jistý, no tak to je jenom takovej námět. Tak děkuju za odpověď. Mm-hmm. A my děkujeme za zavolání, děkuju. Mějte se hezky, děkuju, naslyšenou. Děkuju, naschledanou. Naschledanou. Tak, já v podstatě si myslím úplně to samé, co pan posluchač, který nám volal, že se zatím skrývá obrovský podvod, obrovský v podstatě strmý pád, kterého opět využijí, nebo respektive zneužijí ti, kteří tahají za ty nitky, napakujou se na tom a potom nám nabídnou to správné, rychlé a skvělé, teď to myslím ironicky, řešení. Ovšem za určitých podmínek a mezi jednu z těch podmínek, když to řeknu velmi zjednodušeně, bude patřit zavedení totality. Jirko? Teď si vemte ještě jednu takovou věc, jo. Vem si, co se stalo, když v podstatě jakoby spadla ta společnost Bohemia Energy, jo. Jo, vem si, že prostě to je, řekněme, nebo byla úzkoprofilová firma, že těch lidí zas tam tolik nebylo, ale byl to obrovský malér. A pakliže začnou padat obrovský podniky, jakože prostě začnou padat, tak samozřejmě akcie se dostanou na nějaký dno. Myslím si, že bude i dennodenně prostě zavřená burza, že se nebude prostě obchodovat s těma akciema, protože v podstatě ty firmy
díky tomu, že nebudou produkovat a nebudou moc produkovat hlavně, tak prostě budou do krachu. A další problém, který tam ještě je, trošku skrytej, tak stát samozřejmě tohle to bude sanovat. Bude nějakým způsobem pumpovat peníze do těch firem, aby je udržela. Ale to je prostě neřešitelný problém, protože zase se to odrazí jinde. Bude to tisk dluhopisů. Zase stát si bude prostě nad poměry brát nějaký úvěry, ručit, jo, vlastním majetkem. No a co se stane, jo? Prostě stejnak to spadne a začne výprodej. Jo, přijdou prostě investoři, budou to hlavně investoři nejenom teda z Ameriky, ale i samozřejmě z Číny, z Indie, která teď momentálně těží na týhletý válce, jo, tím, že má ty suroviny v podstatě za výprodejové ceny a tak dále, takže bude moci nějakým způsobem ten kapitál držet a přijedou do Evropy nakupovat, jo, a tady bude takový výprodej, že to bude úplně strašný, jo, to, kam se prostě hrabe, jo, ta privatizace nebo něco takového, to je prostě jenom kapka v moři toho, co teprve může přijít, jo, doufejme, že svět trošku znormální a bude všechno v pořádku a k tomuhle nedojde, ale pakliže ano, tak opravdu to bude velký výprodej, protože taky ta Amerika není na tom zrovna ekonomicky úplně nejlíp a potřebuje opět nějaký buď to obrovský konflikt, kde by se mohli nakrmit, řekněme, a potřebuje nový vazaly, jo, to stejný teď v podstatě, jak je ta Luganská deklarace na obnovu Ukrajiny, jo, to je naprosto to samý, to je prostě Ukrajina bude jeden velký výprodej pro všechny ty podnikatele v uvozovkách, jo, spíš investiční skupiny, jako BlackRock a podobně, který se tam přijdou nakapsovat, vydrancovat prostě zbytky, které tam jsou. A to bych chtěl taky říct, takovou jako zajímavost. Jo. Oni třeba, jak teda dělali tu Luganskou deklaraci ve Švýcarsku, tak je to zajímavý, že Jirko, třeba... promiň, máme telefon, tak jo, určitě tak. Se k tomu dostaneme, já ale přijmu telefonní hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Je to už venku? Ano, jste ve vysílání. Michal, dobrý večer. Chlapi, trochu bych asi na vašem místě zdůraznil ty věci, že je to naprosto jasný celý plán, který jede minimálně v praxi od roku 1913, což je založení Fedu, jak víme. On jede teda díl, ale od této doby už prostě dvě světové války, pořád nějaký konflikt, různé krize a tak dále. Takže já to datum 1913 beru tak, jakože to rozjeli prostě tím průmyslovým způsobem, že předtím to bylo tak jenom trošku, ale dělili to. V tomhle kontextu vůbec nemá cenu se zabývat tím, co Fiala, co Merkelová, to jsou všechno maňáci, to je ztráta času řešit. To není tím, že ti politici jsou neschopní. Oni jenom plní noty, to se jim řeklo, oni to dělají. Prosím vás, jaký Fialový hnus může mít vůbec pojem o hospodářství, o ekonomice, to je, ten chlap není schopen stvořit kloudnou větu, tam jenom mává rukama, signalizuje a vykládá nějaký floskule. Prostě to je ztráta času vůbec se o všech těch lidech bavit. Oni ten Schwab nakonec není žádná hlavní figura, to je zase jenom loutka. Jinak bychom ho neviděli. Jo? Vidíme jenom ty loutky, co to opravdu řídí, plánujou, jedou ty procesy, prostě vedou k ním ty silony od těch marionet, tak ty my nikdy neuvidíme. Ano. No a co je podle mě teďka důležité pro nás, běžné občany hloupé, konzument blblé, tak jak tam správně říkáte, že budou různý ty výprodeje, stát bude sanovat firmy, dotovat a podobně. To už vůbec není o státech, s těma už se ani nepočítá. Dám vám takovou malou hádanku i posluchačům. Jaké poslední majetky, když si odmyslíme ty korporátně fašistické, které už jsou skonsolidované, tam se maximálně můžou ještě porovat mezi sebou, ale to je jejich věc, my to stejně zaplatíme, ať se porvou nebo ne. Ale kromě těchto, které majetky jsou jediné skutečně existující fyzicky? Jo, máme nepodložený peníze,
různých burzou ovlivněny ceny komodit, které vůbec nesouvisí se skutečnýma cenama těch komodit a s jejich potřebou na trhu a s jejich skutečnou nějakou cenou průmyslovou, chemickou nebo jinou. Jo, zkusme uhodnout, které jsou poslední skutečně existující fyzicky, prostě hmotně v prostoru majetky, které jde ještě nějak zmamonit a k něčemu použít. To je dobrá otázka. Jirko? No tak, že jo, tak majetky, na který ještě nikdo jakoby úplně nehrábe, tak mají lidi, že jo. Jo, a kolem nás tak je ještě vzduch, voda, jo, přírodní tak dále, zdroje. To by se ještě taky dalo zmamonit, řekněme. Ne, jsou to, nejenom okrást lidi. Ty těma vládnou. Oni v podstatě už ani nepotřebujou, tam se musíme pamatovat na jednu věc. V těch nejvyšších špičkách, té nejvyšší hry, už se peníze k ničemu nepoužívají. Tam se jenom ukazuje. Tam se ukáže, stane se. Peníze jsou jenom právě pro ty loutky, aby si mysleli, že za ty peníze jako něco znamenají, mohli si koupit ten kokain, děsky a podobně, jak to běžně známe z naší vlády. To ne. Řeknu. Poslední skutečně existující majetky, minimálně u nás, tyhle rozkradené kolonii, no jsou ty naše baráky, zahrady, auta, pole, lesy. To jsou poslední, které skutečně existují, které mají nějakou cenu, které ještě nebyly zničeny. Takže jsme na řadě. A v tom kontextu mě naprosto překvapuje ta absolutní laxnost, úplně slepota, hluchota až debilita mých spoluobčanů, kterým je to všechno jedno. A myslejí si, no, tak ten stát ty firmy zadotuje a tak už stát nemá jiný peníze, než ty, co mu dáme. Mm. A my už taky nemáme. Takže ty banky, u kterých nás všechny stát zadlužuje, tak ty si vemou právě ty naše majetky, ty poslední, které mohou být nějakou jistinou, které nejsou fiat majetky, které jsou skutečné. Máte pravdu. Lidi jsou blbí, úplně jak pantoci, vůbec nic si neuvědomujou, protože už teď je pozdě na pořádný odpor a boj, protože všechno to povede jenom k tomu, že nám vlastně sebrou tyhle ty věci, i ty krize, ropa, plyn, to je nic, to je jenom hraná věc, to je prostě domluvená hra, domluvený plán, i ten Putin s něma hraje, ta válka je přesně načasovaná, prostě přesně dělá to, co má. Přesně pasuje do všech těchto globalistických uchylných plánů perverzních. Jo, ale... No, my jsme se v rámci velkého resetu těch pořadů, který jsme měli, tak my jsme o tom hodněkrát mluvili. V podstatě, jakým způsobem i oni to vyvlastňování udělají, to, co se děje teďkon, tak to jenom popožené a popostrčí. Ano, to už takže, je přímo za dveřmi, to takže, už je poslední fáze. Takže o tom samozřejmě my už jsme pořady měli. Já s váma můžu v podstatě souhlasit, protože já jsem to i říkal na začátku tohodle z toho druhého bloku vysílání, že ani ten Scholz nedělá tu politiku jako ze svý hlavy. Takže že je to řízený, to je jasný. O tom není pochybení vteřinku. Dobře, já se omlouvám, mě tady vyzvání telefony, takže musím vzít další, ale děkujeme za zavolání a děkujeme za příspěvek. Mějte se hezky. Jo. Naslyšenou. Taky naslyšenou. Takže nám tady teďkon začíná vyzvánět telefon jeden za druhým, Jirko. Tak já, jestli se nebudeš zlobit, vezmu další. Berto. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Haló, slyšíme se? Já vás poprosím, jenom stlumte si rádio. Tak, tady nám máme nějaký šum. Tak, já vezmu další telefonát, tedy halo, slyšíme se? Dobrý večer, já vás zdravím. Dobrý večer. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. A já jsem se chtěla zeptat, jestli jste slyšeli nebo už jste četli tu zprávu, která mě teda vyrazila dech. A sice, že ČEZ dostane od státu půjčku až 74 miliard. Takže vypadly oči z důlku, to si říkám, k čemu ČEZ potřebuje půjčku. Nemá stát rekordní zisky, jaké nikdy neměl. A stát mu bude půjčovat 74 miliard ke zvýšení likvidity. Tak jsem chtěla vědět teda,
váš názor na toto, protože to teda skutečně jako, to už mě přijde nehorázné. Mm-hmm. No a potom jsem ještě chtěla vám říct, jak jste se bavili o těch hnojivech a tak, mm-hmm. že jsem přišel rozhovor s člověkem, který je specialista na ekologii a ten právě říkal, že naše půda je naprosto zničená, vůbec půda všude právě tím, že se používají umělá hnojiva a ne klasicky přírodní, což všichni víme, co je. Ano, ano. A ty toho asi bohužel není teda dost, když nenastíla EU, že zlikvidovat stáda, v mnoha mm-hmm. zemích se snižovala produkce, ale přijde mi, že ta EU to dělá na schvál a skutečně k tomu hladomoru nás dovedla, protože není na to používat přírodní hnojiva. Sice to vždycky smrdí, to jsem z Moravy, vím to v létě, když poznají pole, je to síla, ale skutečně říkají, že ty umělý hnojiva naprosto tu půdu likvidují a proto není schopná vstřebávat, sakovat tak tu vodu. Ano. Takže a ještě vlastně mluvil i ten člověk o těch vrtulníkách, o těch větrných elektrárnách, že to zabíjí ptáky a že se to chladí nějakou chemikálí, která vlastně dělá mnohem větší znečištění, než to říká CO2, takže si vlastně na tu ekologii v té EU jen hrají. Jen hrají, no. Přesně tak. No, a to byla taková informace, ale mě zajímá to, co říkáte teda na ten čes. No a položím to a budu vás poslouchat, ať nezdržuju dalšího, přeju krásnej večer. Taky. Tak my děkujeme moc za zavolání a určitě odpovíme. Mm-hmm. Mějte se hezky, dobře, naslyšenou. Děkuji, díky, nastavenou. A to byla taková informace, ale mě zajímá to. Tak, Jirko, Jirko, povídej. Jo, tak já jsem teda o tom ČEZu nečet, že stát teda mu poskytuje půjčku, ale abych řekl pravdu, tak mě to vůbec jako nepřekvapuje, protože tak jak jako Péťa avizoval a ostatní v podstatě, co budou dělat, tak budou sanovat v podstatě to navýšení cen. Jo. Mm-hmm. A aby ČEZ mohl snížit ty ceny, tak samozřejmě natáhne ruku, že jo, a kdo mu to zaplatí, no tak stát, že jo, který má ještě k tomu 70% podíl, jo, takže většinu ve firmě, což je prostě úplně na hlavu, ale prostě takhle to asi je, mm-hmm. jo, takhle to asi bude fungovat, protože nevím, na co jinýho by ČEZ potřeboval peníze, protože opravdu ty peníze generuje ve velkým a dostává je poměrně dost jako naspátek, protože mm-hmm. prodává samozřejmě tu energetiku na lipský burze za nějaký maximální ceny. Mm-hmm. Jo, mm-hmm. Mně ještě napadlo, jestli to může souviset i s tím, aby ČEZ si udržel svoji hodnotu akcí, a ptám se na to záměrně, protože jak jsem zmiňoval v první části německý Uniper, tak ten vlastně stál těsně před krachem a vlastně jedním z těch takových těch význačných doprovodných projevů byl ten, že ty akcie strašně padly. Tak jestli i to může být důvod, proč stát leje do ČEZu peníze. Protože německý stát do toho Uniperu ty prachy samozřejmě nalil, aby ho jakože zachránil. Jo, ale já si myslím, že zrovna ČEZ není úplně jakoby ten příklad, který by byl ztrátový, jo, že zrovna jakoby do ČEZu lejt prachy si myslím, že je jakoby trošku asi jiný důvod v tom, jo. A co se týká těch hnojiv teda, tak my samozřejmě v Čechách máme poměrně dobrou půdu, řekněme i úrodnou, jo, ale existují prostě oblasti, třeba byť v té Africe, kde opravdu ta půda je prostě vyčerpaná, je prostě špatná, takže oni byť tímhle umělým hnojivem, tak nějakým způsobem něco tam dělají. Mm-hmm. Když si vezmete, půjdete si koupit brambory, tak si koupíte nějaký byť teda odporný, plesnivý, ani prasatům by to člověk nedal, protože by mu to bylo líto těch zvířat, ale třeba nám je dováží, že jo, z Egypta. Mm-hmm. Jo, jako v Egyptě regulérně, tak se pěstují brambory pro evropský trh, zabalí se ve Španělsku a v Kauflandu je napsáno, že to jsou brambory ze Španělska. Velký prd, jsou to brambory prostě z Egypta. Tečka. Jo, prostě protože tady u nás místo brambor, tak se pěstuje řepka, po případě nějaký kilowaty na těch solárních nesmyslech, které jsou posypané na všech polích kolem našich měst. Tak a my tady máme i spoustu SMSek, tak já je vezmu rychle, protože opravdu nám tady zvoní jeden telefon za druhým a je toho skutečně moc. Zdravím pány, já mám pocit, že musíme být na kolenou a pak nám magnáty za mořem bude
nabídnut Marshallův plán 2 a tím si nás zaváží a utáhnou smyčku. Díky z vysokého mýta. Já na to odpovím jednoduše. Ekonomika a vůbec všechno v USA, zejména dolar, jdou ke dnu. A to teda těžce. Amerika na tom je velice špatně, ještě hůře než Evropa. Takže s tímto koresponduje i vlastně tato SMSka a je to správné vysvětlení. Jirko? My budeme mít Marshallův plán až 3, jo? Dvojka bude na Ukrajině. To ano. Už je, teď už se otvírá. Mhm. Znova Evža Brno. Ve volném čase asi 5 let vypomáhám bezdomovcům, hlavně lidem s málo penězi s dětma. Jídlo, oblečení a tak dále. Bezdělci jsou nepříčetní už na ukroše. Policajti nic neřeší, ukroši vše ničí a můžou vše. Já dřív neměla ráda cikány, kteří se rvali o toaleťák, ale ukroši ti plivnou do tváře, že jim nedáš vše, co chtějí, jako v Sámošce. Šílenost. Já se s nimi už nebavím. Ani zlatí čeští cikáni. Takže to byla SMSka od paní Evži z Brna. Jirko, jestli na to chceš reagovat? Tak lidi jsou dobří a špatní, jo? Můžou to být cigáni, můžou to být Ukrajinci. Každopádně, když někdo přijde s Teslou, jo, k nám do města a pak si jde prostě pro příspěvek 5 000 korun, tak opravdu, jako sorry, ale to je úplně, to je drzost, jo? Drzost nejvyššího kalibru. Já, když pojedu do zahraničí někam, jo, jestli normálně nebo budu utíkat před válkou, tak prostě bez práce já žádný peníze tam nikde nedostanu. Pomůžou mi na začátek, ale určitě ne, že tam přijedu v Tesle nebo v Porsche Cayenne a půjdu si pro 5 000 na úřad. Jako to sorry, ale to bych já v životě neudělal třeba. Já taky ne, mě by hamba fackovala. Jinak nám tady přišla ještě další zajímavá SMSka. Ty peníze potřebuje, pravděpodobně jde o ten ČES, pro obchodování na lipské burze jako finanční garanci. Mirek. Tak, takže pan Mirek nám SMS-kou vlastně tady osvětlil, proč stát leje do ČEZu ty peníze. Tak a zvoní nám zase telefon, takže já ho vemu, až se mi to objeví na displeji. Tak dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. No, dobrý večer. Dobrý večer. Jsem rád, že jsem se k vám dovolal a pravdou je, že prostě nesouhlasím vůbec s tím, jak se tady vůbec chovají Ukrajinci a vůbec se nesouhlasím s tím, jak se chová česká vláda s českým lidem. Mm-hmm. Je to neskutečný, je to prostě hrozný. To je tak všechno. Chtěl bych, dobře. Aby jsme se vrátili zpátky snad do 89. krok. Díky. Tak jo, taky děkujeme za zavolání. Naslyšenou. Naslyšenou. Tak samozřejmě já naprosto můžu z lidského hlediska a vůbec chápat, když lidé jsou velice zklamaní a smutní z toho, co se děje a jak se to děje. Bohužel my to s Jirkou Froňkem víme moc dobře. Je to dané tím, že v podstatě tady bylo, jak se říká, dlouhou dobu jakože dobře, ale lidé si nevšímali toho, co se děje v pozadí. To je jeden z takových aspektů. A teď se to všechno zúročuje, protože ono žít na dluh 30 let, tak ten dluh se někdy prostě bude muset splatit. A teď přišla ta chvíle. Já nevím, Jirko, jestli to vidíš podobně?
No k tomu tématu, to, co vlastně pán hovořil, tak jako jsou problémy, jo, jsou prostě hádky v různých obchodech, někdo předbíhá, jo, někdo prostě jde do zoologické zahrady zadarmo, jo, někdo prostě to musí platit a tak dále, prostě těch problémů je strašně moc a vláda tohle to jenom rozmíchává, jo, mm-hmm. A zase se dostáváme k tomu, že prostě to má nějaký bod zlomu, kdy opravdu jakoby už všem to prostě poleze úplně krkem, jo, a prostě bude problém. Bude problém. To jako s tím já jako v podstatě počítám, jo. To tak problémy budou velký. Já jsem třeba dostal od kolegy z práce teďkon fotky a video, kde jsem ho teda vůbec nepoznal, jak byl zrichtovaný. A včera teda byl přepadený na nádraží v Německu v postupy mi a dopadl velice špatně. Jo, takže ono samozřejmě i to sebou může nést. Je jasný, že nemůžeme říct, že prostě všichni jsou agresivní nebo to, ale ty pravidla té migrace jsou prostě nastavený špatně. Bylo to špatně od začátku a bylo to špatně od začátku proto, protože Fiala a jeho vláda neudělali nic jiného, než že použili ten model, který použila v roce 2015 Angela Merklová. A ještě navíc se v podstatě buď to nechali inspirovat, anebo možná měli horkou linku z Berlína a dostali to příkazem, to těžko říct, kdy německá ministryně Faeserová nařídila každého, kdo přijde z Ukrajiny, nekontrolovat a pouštět. A i tak je to v podstatě, nebo i tak se to dělo v podstatě na území České republiky. Já jsem naprostým odpůrcem, ať je situace jakákoliv, pouštět někoho na vlastní území bez kontrol. Já jsem přesvědčený o tom, že každý, kdo sem jde, by měl být zkontrolován. Tečka. Nemusí se jednat o území České republiky, ale ono by stačilo území, řekněme, Evropské unie, když už máme ten Schengen. Tak a máme tady další telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Šťastná, dobrý večer, tady je posluchačka z Ostravy. Já jsem se chtěla zeptat a takové i vysvětlení. Jak teď zemědělci v Holandsku stavkou, tak já už jsem tak nevěřící, jestli mám fakt tomu věřit, jestli to je jiný záměr, nebo jestli opravdu je tak, jako ní to, že tam stavkou z toho důvodu. A jestli opravdu tam začínají být prázdné obchody, tak si říkám, tak jestli opravdu to je s tím záměrem, že nesouhlasí a že chcou ti zemědělci jako na ten protest, že tam už jim hrozí krachy, tak i za jak dlouho ta vlna přijde tady. Protože já jdu do obchodu, tak já cítím takovou beznaděj, co jsem v životě necítila, jo. Nikde jinde, protože běžný provoz jde, ale v tom obchodě to na mě vždycky všechno spadne, jak já vidím ty ceny. Nehledě od dubna se chystám na, že si dělám zásoby, zavařuju a tak dál. Čekám tady, že to opravdu spadne. Ale teď s tím Holandskem, jestli mi to můžete trošičku více říct. Já nebudu zdržovat, děkuju za odpověď a budu vás poslouchat. Nasledanou. Mm-hmm. Děkujeme za zavolání, naslyšenou. Tak, Jirko, ty jsi si všiml, že jsou ty, nebo že byly ty velký, řekněme, demonstrace v Holandsku těch zemědělců. Ke mně se dostali takové informace, že to mělo být kvůli tomu, že jim tam chtěli snad vybít nebo nařídit vybití 30% dobytka. Tak to je jakoby určitě pravda, no, jako co říkáš, jo, protože tady zase jakoby regulujou, jo, to je v podstatě úplně to samé jako dotace. Oni ze zemědělců v podstatě naše státy tak udělali občany druhé kategorie,
jo, ne-li třetí, prostě nějaký odpad, který někde se plahočí na poli. Jo, samozřejmě, že realita je naprosto jiná. Jo, my zemědělce potřebujeme. A tím, že výkupní ceny jsou prostě minimální, jo, že ty zemědělci se opravdu jako dřou a dostávají úplně směšné částky, jo, prostě za ty jejich produkty, tak pak to prostě musí nějakým způsobem dohánět těma dotacema. Takže ty dotace křiví trh, jo, a ty dotace v podstatě živí veškerý ty řetězce a producenty těch potravin, který mají neuvěřitelný marže, jo. Takže zemědělská politika, jo, je prostě samostatná nádoba, jo, na tu můžeme udělat klidně pořád možná dva, jo, to je prostě opravdu jakoby velký problém, takhle ve zkratce to nejde úplně jakoby říct. Nicméně stát tam v Holandsku zasahuje naprosto nepřiměřeně a tvrdě proti protestujícím. Ještě k tomu jim tam sypou tajný fízly, který tam v podstatě mají rozdělávat nějaký problémy uvnitř, jo, aby prostě se očernili na veřejnosti před společností, že opravdu ty jejich jakoby protesty byť jsou správný a mají svoje opodstatnění, tak v televizi pak to vyzní, že to je prostě banda bláznů, který tam, já nevím co, jo, prostě dělají nějaký nepřístojnosti, přitom to pak dělají jenom tajný fízlové, že jo, a ještě pak veřejnost jim tleská. To je naprosto nechutný a neuvěřitelný. Mm-hmm. Já jsem dneska četl právě článek, ve kterém se psalo, že dokonce policie použila střelnou zbraň na jednoho ze zemědělců. A potom jsem viděl jedno video, kde nějaký mladý lidi v rámci těchto demonstrací zase naopak v podstatě přímo vyhnali ty policisty z toho místa, kde se demonstrovalo, a jako ta situace si myslím, že se tam může převrhnout, nebo respektive, že může ještě dál možná eskalovat. A ta nespokojenost těch lidí samozřejmě bude. Já vůbec nemám pochyb o tom, že ty demonstrace a vůbec ty protesty, že jakmile přijde krize a přijde velká krize, tak ty demonstrace se zvrhnou i právě v dost jako drsný demonstrace, protože spousta lidí toho bude mít plný zuby. Akor, když ty lidi nebudou mít z čeho platit ty šílený účty a potažmo nebudou mít teplo a leckdy, kde, co k jídlu. Je to logický, protože v podstatě, když zaženete zvíře do kouta, tak to zvíře potom cení zuby a brání se všemi možnými dostupnými prostředky. Je to jednoduchý a je to tak. Já se obávám ale, že i toto je scénář, se kterým počítají, a i toto je scénář, který v podstatě oni chtějí vyvolat. Proto teďkon už straší zase opět s koronou, s covidem, a proto tady máme tu takzvanou letní vlnu. Začal to Lauterbach v Německu, samozřejmě přebrala to okamžitě česká vláda. Já nevím, jak se jmenuje ten minister zdravotnictví v České republice. Teď mi to vypadlo. To je jedno. Každopádně přebrala to vláda v České republice, což bylo jasný, to netrvalo ani 14 dnů. Jedou teďkon tvrdou, drsnou koronavirovou politiku opět i v Rakousku, takže je to v podstatě dělaný jenom proto, aby ty lidi vystrašili je tak strašně moc, aby zůstali doma a nikam nechodili, i když budou prostě v takových problémech, který se na nás hřítí. Takže jmenuje se Vlastimil Válek, ten ministr, takže se jmenuje Válek. Tak, dobrý, my máme teďkon necelý 3 minuty do konce, takže Jirko, jestli chceš ještě něco doplnit.
My už tak nějak, když jsme se nenechali očkovat, tak jsme si zvykli, že jsme občané druhé kategorie, takže teď vlastně s příjezdem jakoby lepšího lidí, tak v podstatě jakoby pro nás se nic nemění, jo. A co se týká té korona hysterie, tak samozřejmě s tím jsme počítali, jo. Bavili jsme se o tom, že to přijde. My jsme teda doufali, že nám ještě nechají to léto, že to přijde na podzim, ale jak je vidět, tak prostě asi, myslím si, že tak do měsíce, do dvou, tady budeme mít zase nějaký prostě šílený opatření, zase budou píchat, já nevím, jestli čtvrtou, pátou, desátou dávku, nějak to nehlídám, ani to nikomu nepočítám, jo, jenom si všímám, že lidi kolem mě umírají, takže nevím, jo, nevím teda, jakým způsobem to tak, s náma tady dopadne. Tak dopadne. Když Jourová tady řekne, že teda jako, že neví, kam se ztratily SMSky Lejnový, tak to je... Tak to je jasný. Tak, vážení a milí posluchači, nám se čas vysílací naplnil. Mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a poděkovat vám za to, že jste nás dneska poslouchali, že jste nám volali a hodně i psali. Jirko, tobě já děkuju, že jsi opět přijal pozvání do studia a určitě budeme opět vysílat zase spolu. Jo, rozhodně. Já ti taky moc děkuju za pozvání, děkuju všem za dotazy, připomínky, náměty a za telefonáty a hezký zprávy. Jo, třeba příště zase napíše pan Vajíčko. Je, pan Vajíčko, vidíš to. Předposledně třeba si na něco vzpomene, něco hezkýho, takže přeji všem krásný víkend, hezký večer a užívejte, dokud to jde. Tak a já vás jenom pozvu opět na středeční vysílání zpravodajského pořadu Studia Berlín Svobodného rádia s názvem Geopolitan. Zprávy najdete i na webu www.geopolitan.net a mně nezbývá tedy nic jiného, než vám popřát příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia. Mějte se hezky a ve středu tedy opět naslyšenou.